Takže dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa z té hardcore série. Takže tak, nemám vůbec, proč jsem si to... Vítám vás u té další hardcore... zase. Hardcore série a už jsem konečně našel tu louku. Takže mega nice, tady už je savana dokonce. Takže dobrý, já zapomněl jsem, dejte like a odběr a snad najdu tu vesnici už konečně, jak jsem se snažil v minulém videu. Hele, asi někdo dal odběr, kámo. Někdo dal odběr. Tak to ne, mega dobrý. Kámo, fakt díky týpku, který dal odběr. Kámo, fakt nice. Kámo, fakt nice. Napište tam komentářů, kdo to byl a dám vám nějaký pety v Robloxu, v Pet Simulatoru, protože kámo, fakt díky. Díky kámo, že takhle pomohl. Takže, okay. Já si to rozbítu si vezmu tady ty věci, sorry vesniček, já to potřebuji víc, jak vy. Říkám, ale tady to není zase tak dobrá vesnice, ale ten odběr se tam hodil, kámo. Mám jim to vzít, asi ne. Já nevím. Kámo, takže... Hele, co to je za banáry? Aha, klasický banáry. Hejdy, to ani žádný vesničani snad nejsou. Truhla. Emerald, a to je v češtině, se to jmenuje smaragd. Tak to je GG. Tak. Kam? Kyla. Hervek LZEV Brad Flatko. Ach jo. Kyla. Hervek LZ Flatko. Kam? 6, potřebuji jednu. Kam? Víš co? Počkej, ne, nikam nechoď. Tebe si ještě vezmu. Kam, tebe si tady... Kam, vypadni do té díry, ti říkám. Ty tam budeš. Jdi do té díry. Ne, vole, ty, tam ten, no. Ty tam budeš. Samozřejmě, já vám to pak zase spravím, ale tak kam, až se ženu. Jo, tady je, kuře, ještě bude, dobrý. Tak, takže kámo, díky za další smaragd, nebo jak se to jmenuje v češtině. Kyla. Flatko. One Hervek NA Obrazov C2. A nebo je, počkej. Stisnudem tabula Kyla. Hervek. Ještě, tak kámo, tebe se tady nechám, z tebe se dál obchodovat. Kámo. Trávu zabiju tady. A jen tady zničím zovon, já si ho chci vzít. Tak. Kámo, tady další krávička. Tak. Dobrý. Kam doufám, že se zapamatuju, co to byl za dům. Hej, tady byl vesničan někde, že? Další. Tak to je teď jedno. Proč to těžím sekerou, to taky nevím. No to je jedno. Dobrý, tak. No pojď sem. Ty netraduješ? Tak to je nice. Kroutíš tady hlavou jak Stripper. No to je jedno. Hej, Iron Golem, jeho ale si pak zabiju. Hele, malé vesniče. Ty vogu, díky za emeraldy. Hele, vysoká tráva, to říkal seriáka, že je prej vzácný, tak to je mega dobrý. Tak.
Aha, tady je ten týpek, že? Počkej, co tam máš? Hervek LZEV Bradkurs or my I Nivo No to je, Tabula no už. A už tě asi nechám na pokoji, jo. Zapomněl jsem tě propustit. Pojď, kámo, borče, pojď. Můžeš žít. Jseš volnej. Jo, a tady máte dřevo, ať si to spravte, já vám to určitě spravovat nebudu, no, se to. OK, takže myslím, že pro tady to video by to mohlo být všechno, dejte like, odběr a čus, mějte se, čus.